Takže, kdo nezná Luboše Volkova, je to 25-letý designer, který pracoval na spoustě zajímavých projektech jako Chrysler, Fiat. Momentálně se z Pardubic přesunul do San Francisca, kde má 10členný tým. A zdá se mi, že mi trošku ujela mašinka, když on už 25 letech je tady. Takže mu prosím řeč. Okay. Prosím, Luboš Volkov. Super. Takže v první řadě děkuji za pozvání, jsem moc rád, že jsem vlastně tady, můžu být dneska před váma, že je tady tohle publikum. Prvně bych měl si představit, kdo vlastně jsem, abyste trošku pochopili, co dělám a kdo jsem. Takže jsem Luboš Volkov, jsem něco jako full stack designer, což znamená, že se vlastně pohybuju v široký škále odvětví od návrhu do uživatelského prostředí až po, jdeme tomu motion design. A to vše vlastně dělám pro velkou řádku firm. Například jsem pracoval pro Netgear, což je jeden největší výrobce handlerů na světě, Chrysler, Fiat a nebo třeba Leonardo DiCaprio Foundation. A to jsem byl schopný vlastně dosáhnout za necelých 7 let a je zatím spousta jakoby těžký práce, samozřejmě spousta jakoby štěstí a ten vlastně svůj příběh vám tady dneska chtěl jako odvyprávit. Teďka první, než vlastně mám začnout právě svůj příběh, a bych vám chtěl ukázat krátkou ukázku ze své práce, doufám, že mi počítač nesklame, a takže uvidíme. Že tohle byla krátká ukázka mojí práce, ono upřímně je hrozně těžký do jedné minuty nacpat práci, který jsem dělal za 7 let a upřímně vás tím nechci ani zatěžovat, pokud vás zajímalo to, co dělám, podívejte se na internet, mám tam nějaký portfolio. Ale dneska bych vám chtěl vyprávět o tom, jak jsem se k tomu všemu dostal, jak jsem se dostal k klientům ze San Francisca, jak jsem byl schopný spolupracovat s Fiatem, s Chryslerem, s Netgearem a tak dále. Celý vlastně můj příběh, nebo celý můj talk se jmenuje z Pardubic do San Francisca. Pardubice, pro ty, kteří nevědí, je vlastně malý město blízko Hradce. A víceméně můj příběh začal v roce 1991, jak jsem se narodil, teda něco menší, ale pomálo. A vlastně okamžitě jsem vlastně začal nějakým způsobem jako objevovat vlastně ty svoje jako vlohy. Když jsem byl menší, tak jsem kreslil po zdech. Samozřejmě naši úplně nebyli z toho nadšený. Byla tam určitě ta možnost, že by to bude dělat graffiti a nebo něco artovějšího, ale naštěstí jsem nebyl to graffiti. Pak jsem nějakým způsobem šel jsem na základku, kde bylo všechno růžový, jednak protože to bylo jednoduchý a taky protože tam moje mamka učila, takže jsem měl trošku protekci, ale to je věc vedlejší. Potom jsem vlastně dospěl do toho bodu, že jsem ne jako všichni, nebo většina mých kamarádů šel na Gimpo a zvolil jsem technickou průmyslovku, což byl jedním slovem průser. Protože přišel vlastně tvrdý střed s realitou, kde já jsem přišel na tu střední školu, počítal jsem s tím, že to pojede jako po másle, že budu mít samý jedničky, ale ejhle, pětky zleva, zprava, ze předu, ze zadu a fakt to nebyl žádný jakoby metr. A nebyl jsem fakt jako, a to nebylo tím, že bych to flákal, ale fakt to bylo jako zatraceně těžký. Jo, jednu dobu jsem vlastně zmažoval, že ty školy jako odejdu, jako, fakt to bylo těžký. Ale nějakým způsobem jsem se prokousal prvák, druhák, třeťák a čtvrťák, kdy vlastně ve čtvrťáku. Tady vlastně na tomhle z tom obrázku můžete vidět můj pracovní stůl, kde mi vlastně úkolem ve čtvrtém ročníku bylo sestavit funkční zepřilovač. Já, který jsem ani nebyl schopný zapojit žárovku, jsem musel navrhnout, spájet a vytvořit funkční zepřilovač. A prostě nereálná záležitost. Ale nějakým způsobem, každý den po škole jsem to jako vytvořil. Samozřejmě
mi to několikrát explodovalo, divil jsem se, že mě to jakoby nezabilo, ale stane se. A víceméně jsem došel až k té maturitě, kde ten výrobek fungoval. Nevím, jak se to stalo, ale fungoval. Odprezentoval jsem ho a vlastně jsem odmaturoval se svými jedničkama, což byl prostě naprostý zázrak, když jsem vlastně ve druháku propadl. A vlastně v tom bodě jsem si uvědomil, a Luboši, mohl bys být chytrý, co budeš dělat dál, budeš na ČVUT. Což jako asi nebyl úplně geniální nápad, když se tady zpětně. Jo. Já jsem šel na ČVUT, kde moje očekávání opět bylo, že když jsem byl chytrý na střední, tak budu chytrý na vejšce. Opět, tak jestli chápete, tak realita byla nikde jinde. Ještě je nutný říct, že já jsem vlastně byl ubytovaný na kolejích Strahov, což jsou podle mě nejhorší koleje na této planetě, možná i v tomhle vesmíru. A já když takhle dostám, tak vlastně, mě neslyšíte, ale hlavně je nutný říct, že jsem vlastně z jedné strany pokoje byl schopný dosáhnout jako na druhou, takže vlastně fakt miniaturní pokoj. A za tohle jsem platil 3 500 korun. Blázním, co? A vlastně je nutný říct, že ta škola fakt byl hardcore. Já jsem každý ráno vstal, v 7 jsem šel tam a v 5 jsem se vracel. Ještě jenom nutný říct, že já jsem ještě v té době hrál extraligu florbal, no spíš jsem seděl a to jedno. A vlastně každý vlastně jakoby den po škole jsem jezdil do pár vůbec na trénink vlakem. Takže já jsem v sedm vlastně jako přijel do pár vůbec vlakem, měl jsem 2 hodiny trénink a pak jsem po půlnoci přijel na tu kolej a druhý den znova. A takže to úplně jako nefungovalo. Ale zpěvalo to vlastně do toho bodu, kdy přišel zkouškový a já jsem měl zkoušku, jednu z prvních. Přijel jsem tam se mnou seděl učitel v bílém plášti. Chvilku jsem teda přemýšlel, jestli to opravdu je ČVUT nebo nějaká psychiatrická léčebna, protože mi teďka chvilku padal zvláštně. A se posadil a on povídá, tak pane Volkov, dneska mě by zajímalo, jaká je průměrná hmotnost vesmíru. A mě koukám, jako jestli přijel z této planety nebo z nějaký jiný. A říkám, hele, to dneska zrovna nevím, protože předtím jsem to věděl samozřejmě. A tak nějak bych popsal tu můj jakoby, zkušenost s tím ČVUT. Vlastně samozřejmě byl jsem nucen jakoby odejít, nebo spíš jsem odešel sám, ale znáte to, kredity nebudou stačit, takže bych stejně asi byl odejít. A vlastně, co dál, že jo? Doma vlastně začali úplně vyšilovat, protože nebudeš mít tu, nebudeš mít peníze, skončíš na pracáku a my tě budeme živit. Takže vlastně to dospělo do toho bodu, kdy já se vlastně se ocitnul jakoby doma. A neměl jsem co dělat, nevěděl jsem, co bude dál, naši nevěděli, co bude, měl jsem psychické problémy, měl jsem nějaký zdravotní problémy, prostě to bylo fakt špatný. Ale já jsem si nějakého zázračného způsobu vlastně uvědomil, že na tomhle stroji mám nainstalovaný legální Photoshop, který jsem vlastně otevřel a začal jsem tvořit. V začátku to byly vlastně jakoby náhodní koncepty, nějaký banery, nějaký prostě totální královiny, když to řeknu. A vlastně já jsem se do toho tak dostal, že jsem začal vytvářet vlastní koncepty aplikací, designů a tak dále. A dostalo to do toho bodu, kde já jsem vlastně jakoby každý den vstal, celý den jsem tvořil a večer spadnu do postele. A takhle to bylo skoro celý rok. Žádný kalby, žádný hoky, prostě jsem byl fakt do toho jako zapálený. Je nutný říct, že vlastně já jsem to dělal zadarmo, neměl jsem jakoby jistotu toho, jestli to vyjde, jestli mi to bude živit, prostě mi to neskutečným způsobem bavilo. Potom v roce vlastně to dospělo do toho bodu, kdy jsem si i já sám říkal, jakoby, co dál, jako budu schopný tím zaplatit jako účty, budu schopný tím jednou živit rodinu, ale začal jsem hledat jakoby cesty, jak to vlastně tu svoji vášeň jakoby zpeněžit, nebo získat jakoby aspoň nějaký finance, abych mohl zaplatit jakoby techniku a tak dále. A začal jsem hledat místa na internetu. První, který jsem našel, byl WebTrh, že prostě něco jako Bronx z českého internetu, prostě najde tam ty nejhorší možné zakázky a v noci bych tam určitě nechodil. Proč je tady ta žába? No to bych vám jako k tomu se vážil ten příběh, vlastně tam byly zakázky typu potřeba bych billboard a na něm bude batole, který bude mít na zádech žábu. A to není sranda, takové zakázky tam typově opravdu jsou. A já jsem jako zjistil, že vlastně takové zakázky opravdu dělat jakoby nechci, takže jsem vlastně jakoby tam velice rychle odešel. A dostal jsem se jakoby na místo, který se jmenuje Dribble. Dribble vlastně mi umožnil to, že jsem Dribble, ještě bych vám přesněl, je vlastně taková stránka, kde ty nejlepší designéři v té době z Facebooku, Twitteru a tak dále mohli prezentovat svoji práci.
Já jsem se tam dostal a začal jsem vlastně postovat ty svoje práce, ty náhodní koncerty, které jsem dělal zadarmo. A cca po 3 měsících jsem dostal vlastně jakoby první jakoby nabídku od kluků ze Silicon Valley, ze San Francisca, že chtějí vlastně mě za product designera. Což jsem prostě nechápal, proč já bych měl dělat designera někomu San Francisco. Tu nabídku jsem samozřejmě vzal, i když jsem absolutně nebyl schopný, jakoby, ani věděl jsem, co budu dělat a jestli to zvládnu. S nima jsem byl cca jakoby třeba na další jakoby 3 měsíce, to znamená, že hovoříme rok a půl po tom, co jsem vlastně jakoby odešel ze střední školy. Po roce a půl jednoho dne sedím na Skypeu, jak už dělám v noci, tak od 12 hodin přijde náhodný koncert, náhodný žádost o přátelství. Já to přijmu, začíná hovor, říkám, what the fuck, co se to děje? A hovor začíná z videa, tak ten hovor jako přijmu, tam se objeví nějaký chlap a říká mi, ahoj, já jsem CEO TopTalu a chtěl bych tě nahajovat jako product designera pro naši firmu, která má roční obrat 5 milionů dolarů. A říkám, OK, tak jo. A říkám, kdy? On říká, teď. A říkám, OK, cool. A on po pár řečí ještě říká, a by the way, jsme v Tajsku, nechceš přijet? A říkám, OK, cool. Kdy? On zítra. A říkám, OK. A druhý den jsem letěl 12 000 km do Tajska, abych se přišel do týmu. Upřímně, já když jsem vlastně jakoby tohleto zjistil, samozřejmě rodiče měli freak out, protože si myslel, že už se nikdy nevrátím. Já samozřejmě taky, protože když jsem viděl ty fotky, které mi poslali Steve Willick, což byla vila na kopci v Tajsku, tohle je by the way reálná fotka, jak to tam vypadalo, tak jsem si upřímně fakt myslel, že už se nevrátím, že mi tam prostě rozřežou prodej na orkány a já už nebudu, ale zase víte co, žiješ jenom jednou. Takže jsem tam vlastně jako přiletěl, řidič mě dovez do té vily, kde jsem vlastně otevřel ty dveře a ten obrázek byl jednak jedný, jak je to vidět vlastně jakoby tady, jak jsem tomu začal jakoby věřit. A jenom těch říct, že v té době ten tým byl úplně jiný než já. To byl ex lidi z Google, z Grouponu, z Amazonu a tak dále. Já jsem naprosto neměl žádný znalosti a neměl jsem zkušenosti na to, aby byl schopný s ním ten produkt budovat. A jediný důvod, proč jsem vlastně jakoby to zvládnul s nima ten první měsíc, kdy jsme tam byli, bylo to, že oni chodili spát ve 12 a já jsem chodil spát ve 4 ráno, abych vlastně jakoby dodělal ty věci a druhý den byl schopný prezentovat. Teď vám ukážu krátký klip, jak to vlastně vypadalo v tom Tajsku. Určitě se strašně omlouvám, kvalita je úplně hrozná, protože v té době jsem natáčel na telefon, styděl jsem se upřímně natáčet, takže to fakt vypadá úplně hnusně, ale aspoň mám teda nějaký jakoby feedback. Nicméně to video ukončil, protože je fakt hrozný, čem se na to omlouvám. Ale chtěl jsem vám vlastně ukázat ten rozdíl mezi tím, když jsem stál na tom starově, kde jsem rozšáhnul z jedné strany jakoby pokoje na druhé a mezi tím, kde jsem měl vlastně vilu s nekonečným bazénem, kde jsem vlastně mohl dělat design pro lidi z ex-Google, ex-Facebook a tak dále. Těch failů, těch úspěchů je tam spoustu, ale já bych vám teď vlastně chtěl jakoby říct, co za těch 7 let od toho prvního jakoby roku vlastně víceméně událo a nějaké svoje body, které jsem vlastně jakoby zjistil, které byly pro mě jakoby důležitý, které by mohly být důležitý i pro vás. První je říct, že těch 7 let, jak jsem říkal předtím, jsem byl schopný spolupracovat a dělat design pro firmy jako NetGear, Fiat, Chrysler, anebo dokonce i Leonardo DiCaprio Foundation. A všechny tyhle vlastně, jakoby designy jsem víceméně dělal s většíma jakoby týmama, ale řídil jsem vlastně jakoby ten samotný jakoby design direction. A je vlastně nutný říct, že výrazný rozdíl těch 7 let je to, že já před 7 lety bych rozhodně nebyl schopný tady prezentovat před takto velkou skupinou lidí, protože bych prostě neměl na to koukat. A když to ten design mi vlastně jakoby pomohl a jakoby získat jakoby tu
dejme tomu tu zkušenost, plus jakoby tu confidence, jakoby v tu svoji osobu. Já jsem s tím měl problémy vždycky, už na základce jsem měl problém jít před tabuli a říct, co je to věstonická Venuše, takže asi jakoby chápete, že teď pro mě tohle je víceméně velký jakoby krok a posun jakoby dopředu. Jo? Takže ten design mi víceméně dal mě. Co týče jakoby těch kroků, tak já bych je víceméně jakoby rád jenom jakoby prolítnul. A já jsem vlastně zjistil za těch 7 let nejpodstatnější věc je to stanovit si ty cíle. Pokud vlastně chcete být nejlepší, jako tady Jarda, super účest, by the way, tak si to prostě musíte stanovit jako cíl a jít si zatím. Je úplně jedno, vlastně, co budete chtít, ale prostě stanete si ten cíl a jít zatím. Je možný, že vlastně se vy na ten, nebo to už budete chcete být tak dobrý jako Jarda, že možná nebudete tak dobrý jako on, ale i když budete mířit na něj a budete třeba v 90% jeho kapacity, tak budete furt lepší než 90% pro vám. Takže je hrozně podstatný vystanovit cíle a jít si za nima dlouhodobě. Další věc, kterou Jarda si dělá taky, je to, že vlastně musíte makat víc než ostatní. Já v současné době už posledním let, dejme tomu, každý den jako vstaním a každý den, dejme tomu do 2-3 rána, dělám jakoby ten design. Já si tím myslím, že jenom tu věc, kterou děláte opravdu, jakože vás to baví, plus to děláte každý den, tak jenom v tom, jako budete dobrý a budete jako schopný, dejme tomu, být lepší než ta vaše konkurence. Znamená, že makat víc než ostatní, vím, že je to kliše, ale opravdu jako tvrdá práce se prostě vyplácí, protože to prostě vidím sám na sobě. Další věc je, takhle to vypadalo u nás na střední, protože tam nebyl žádný holky, takže takhle to vypadalo. Ale budíš, a víceméně jako dneska se kalím, není to nutně o tom kalení, ale spíš o tom, že si lidi prostě myslí, jako jednou já jsem si odepřel spoustu věcí. Jo, nekalil jsem, nechodil jsem prostě každý den, jako každý pátek prostě pít a pak byl velmi mimo, ale místo toho jsem vlastně jakoby designoval a posouval se tím tomu dopředu. Jo, takže jakoby odebírat si ty věci je hrozně jakoby podstatná jakoby záležitost a budete víceméně to muset dělat, abyste dosáhli jakoby těch svých cílů. Další věc je dělat věci zdarma, jako nechci teď jako říkat, abyste šli do Globusu a tam řekli, že budete pomáhat s přepravkama, že toto nic nechcete. Jo, to rozhodně ne. Ale dělat věci znamená, to, že já jsem za svůj jakoby, věk, nebo za svůj kariéru, tak jsem vytvořil jakoby, spoustu konceptů, které jsem dělal zdarma. Nikdy mi za ně neplatil, strávil jsem na ně x desítek hodin, ale ve výsledku, když jsem ty koncepty vlastně vypustil na internet, tak mi na základě konceptů nahajovali firmy typu Netgear, typu Chrysler a tak dále, protože viděli ty moje koncepty a tu moji pravou práci, která nebyla ovlivňovaná nikým jiným. To byla práce, kterou jsem vlastně vytvořil jenom já a nikdo mě nelimitoval. Že jako dělat věci zadarmo a dělat z vlastní iniciativy je naprosto podle mě potřeba k tomu, abyste vlastně dosáhli těch svých cílů. Další věc je potřeba sdílet svoji práci. Někdy je práce dobrá, někdy je špatná. A teď to trošku cvárně. Je vlastně potřeba jakoby sdílet svoji práci. Na ní děláte cokoliv. Je to úplně jedno. Když chodíte, děláte design, děláte koho, to je jedno. Sdílejte svoji práci, nechávejte si ji v šuplíku, prostě ji vypustte ven, nikdy nevíte, kdo tu práci uvidí. Třeba u nás chodou okolností před 14 dní mám, kde třeba teď jsem vypustil koncept pro iPhone X, kde jsem vlastně vytvořil totální náhodný koncept, jak může využít ten design iPhone X a sdílel ho za den, ho vlastně vidělo milion lidí a sdílel ho třeba i youtuber Casey Neistat, který má 7 milionů subscribers na YouTube. Že prostě nikdy nevíte, co se vlastně s tím, s tou vaší prací stane. A v dnešní době internetu má vlastně vaše jedna fotka nebo váš jeden tweet, může umožnit to, že vlastně druhý den se vlastně probudíte úplně do jiných možností. Jo? Takže sdílet svoji práci je naprosto posledná záležitost. Další a poslední krok, který bych jsem tady chtěl říct, je strašně důležitý vlastně jakoby žít život. Samozřejmě je skvělý dělat tu věc, která vás baví, prostě dostávat peníze za to, že děláte to, co vás baví. Ale na druhou stranu si člověk musí najít vlastně ten balance mezi tím, co ho baví, plus nějakou rodinou a nějakým jako budoucím životem. Protože když se vlastně pak pohlídnete a řeknete, že jste 24 hodin po 20 let seděli za počítačem, tak to úplně asi není to, jaký život byste vlastně chtěli žít. Snažte se cestovat, já cestuju každý, jako budeme to 3 měsíce, už mám tu možnost, snažte se jako žít s tou rodinou. A to je více na mě, čím bych to vlastně chtěl uzavřít. Pokud mě vás zajímalo jakoby cokoliv dalšího, tak já si myslím, že máme možná nějaký prostor jakoby na otázky a to je víceméně vše z mojí strany, že pokud máte nějaké otázky, tak se můžete zeptat asi teď.
jakoby byl to jako návrat do reality, ale víceméně myslím, jakoby, že tím to fakt změnilo život, protože jak jsem se vrátil z toho Tajska, tak jak jsem byl schopný zvládnout ten měsíc vlastně v podmínkách, který prostě byl fakt nehostinný, když to jakoby řeknu, tak jsem si vlastně jakoby začal neskutečným způsobem věřit a shodou okolností i díky tomu jsem byl schopný začít a vztah s mojí přítelkyní, která sedí tam, protože předtím bych jakoby do toho schopný jít nešel. Jo, takže mi to dalo obrovskou jakoby nejenom designovou jakoby zkušenost, ale hlavně životní. Takže v tom mě to vlastně jakoby hodně změnilo život. Jaká rada pro rodiče? U moje? Ne, já si upřímně jako myslím, že je podstatný ty děti jakoby do něčeho, dejme tomu, jakoby netlačit. Spíš jakoby, když mají nějaký, když vidíte vložit nějaký talent, tak je v tom jakoby podporovat. Protože já jsem upřímně nechtěl jít tou cestou, že střední, vejška, první práce, druhá práce, první dítě, druhý dítě, bačkory a game over. Jo, já jsem jakoby nikdy nechtěl jít s tou cestou, takže já si myslím, že v dnešní době internetu tady spousta alternativních jakoby cest a když vyloženě to dítě nemá, dejme tomu nějaký ambice na tu vysokou školu, tak já bych například, já jsem měl vzdělání hrozně podstatná část života, ale pokud to dítě nemá ambice na tu vysokou školu, tak já bych to rozhodně nebral jako nějakou špatnou věc. Já si prostě myslím, že v dnešní době těch technologií jsou ty vlastní lidi schopni jakoby si vyvíjet i sami o sobě a vzdělávat se vlastně na svém jakoby sami o sobě. Protože já bych doporučil vlastně maximálně vlastně podporovat v tom, co je baví. Pokud něco takového mají, pokud to nemají, tak bych je klidně na tu výšku poslal, ať to zjistí, jo, postupně. Ale tohle je jediné, co bych vám asi jakoby doporučil. Já osobně děti nemám, takže je to těžké, ale nepřítelně. Děkuji za dotaz. Ještě nějaký dotaz? OK, super, děkuji za pozornost.